Tak tohle to je kultivátor na hlínu, ten mulčuje, na kypří půdu. Tady děláme zahrádku, osazujeme kytičky, pak tam nasadíme tyhle ty stromečky a to se takhle vyndá. Protože tohle to je květináš a to se do hlíny nedává. A to se udělá taková jamka. Jdeme, kde máš být? Oni chtějí vědět. Pojď tady kytičky, ty špiny. Jedem, jdeme dělat. Kde máš? Pojď ty, Slavu, jedem. Šup, jo, jdeme. Pič. Jdeme. Oni to chtěli vysvětlit. A cože to chtěli vysvětlit? Že tam musíme pracovat. Jsi nějaký zahradník nebo co? Ne. No tak. Dobrý. By to mělo v sobě aspoň záblesk nějaký čerstvosti nebo něco takového. To maso samozřejmě má na sobě kousky jakových spálených jako částic divných. Jsem bych chtěl přijet na týden. Ale se pojede do kuchyně. Tohle mě zajímá teda. Vypadá dost příznačně tady tohle. Dobrý den. Pojďme podívat, umírám touhou to vidět. Hele. Tohle ono. To je začátek. Vojta nejenže provozní, ale taky jeden z nejzajímavějších umělců nastupující generace. Kucí, jako nechci vás nějak jako zrovna strefovat. Tohle je umění, jo, ještě pořád? Tohle je umění, no. A dokonce velice aktuální. Postmix jako exponátu mě napadlo, hele. Jste vždycky viděl jako prostředek na vydělávání peněz spíš, jako. Vy z toho máš zabradlý, jo? Nebo? Jo, tak pro mě to je zajímavý odkryvat nějaký ten mechanismus toho, jak ty věci jako fungují vlastně úplně jednoduše. Takže tady si můžeš dát drink. Malinovku. Vidíš. Tady nechám, kdyby měl ještě někdo chuť, ne? Co? Musíte si předtím něco jako vrazit, nebo normálně takhle to vidíte? Co? Takhle to je normálně. Kde to máte, jo? Takhle to je dneska normální, no. Vstupitelé, to znamená ano, jsme politici. Jste politici? Jsme politici. Za jakou stranu? Já za KSČM. Já za... No to je to... To ještě existuje. Bohužel. Ty mluvíte z duše, to je Já jedno. Jsem za ano, které... Jste za ano. To je Čapí hnízdo, taky jo. Taká národní móda asi.